Krásne dobré ráno, ahoj všichni. A chtěla bych vám prostě povědět, co se týče toho, že rozhodla jsem, že budu dělat češtinu opět pravidelně. Začala jsem svůj den z toho, že poslouchala jsem český podcast, kde jedna psycholožka vysvětlovala svůj názor na to, jak vypadá smrt a proč lidé mají strach ze smrti. Proč nějaká holčička nebo nějaký dědeček má ten strach? Pro mě to je takový zajímavý moment života každého z nás, protože smrt to je součást života každého z nás. Můžete mi napsat svůj názor do komentářů, co si myslíte. Udělala jsem test, co se týče psychologie, a prostě mluvila jsem česky, protože potřebuju to dělat a protože všechno záleží na praxi. I rozhodla jsem, že všechno budu dělat v češtině, budu koukat na nějaká videjka opět v češtině, budu koukat na Instagram a do mobilu všude v češtině, protože potřebuju. Nemám tolik času, abych mohla normálně zvládnout 2 hodiny češtiny denně. Vůbec nemám. Mám ačkoliv 30 minut nebo hodinu maximálně. Proto musím dělat něco v češtině. Číst, dělat tu gramatiku a tak dále. Můžete mi napsat taky do komentářů, co můžete mi doporučit, jak zvládnout to. Takže já jsem si říkala, že bych vás mohla zase skrze vlog vzít sebou. No a já dneska vyrážím na vaření. Dáme vás u dnešního pokračování. Dneska jsem u babičky, protože mám trochu odpočinek od práci, ale musím pracovat opět jako učitelka. A má obyčejná práce, bude jenom za den. A protože teďko mám ten odpočinek, můžu něco udělat, ale musím dělat hodně všeho, protože mám teďko zkouškové na univerzitě, na ruské univerzitě, proto musím hodně všeho připravovat, a co se týče marketingu, a ekonomiky a další věci, proto nemůžu spát, nemůžu jíst, nemůžu normálně odpočinout, protože nemám na to vůbec jakoukoliv chvíličku. Proto snažím se to zvládnout a rozhodnout něco tak, abych mohla mít ten čas, ačkoliv 1 hodinu nebo 2 hodiny. Ale nevím, zvládnu nebo ne, proto rozhodla jsem, že teďko budu dělat všechno, co se týče univerzity, protože mám hodně práce. A tak vypadá můj den celkem, protože jenom studuju, dělám něco, co se týče univerzity, nějaké úkoly, vůbec nevím, jak to popsat, obtížné všechno, ale věřím v to, že zvládnu to. A dále budu mít ten obyčejný odpočinek. Dávno jsem poslouchala takový zajímavý podcast, kde bylo vysvětleno to, že jakoby Freud řekl, že smysl dáváme všemu, co vidíme, co slyšíme a vůbec, co člověk může vytvořit. Ale jak řekl Frankl, smysl nedáváme, ale smysl hledáme ve všem, co vidíme, co slyšíme. A podle mého názoru souhlasím s Franklem. Frankl má pravdu, podle mého názoru, ale Freud taky. A myslím si, že hodně všeho spojeno s tím, že člověk hledá ten smysl, hledá jeho ve všem, co člověk dělá. A už dále, když člověk našel ten svůj smysl, ten člověk může být šťastný v ten moment. Můžete mi taky napsat do komentáře, co si myslíte podle toho vy, a jakoby, kdo má pravdu, Frankl nebo Freud? A teďko budu pokračovat hledat novou informaci, protože musím připravovat hodně všeho. A teďko chtěla bych vám ukázat několik fotiček z mého života, kde mám hezkou náladu, nebo kde můžu ukazovat vám nějakou takovou dobrou atmosféru. To je fotička z narozenin. Tady je já, květiny a hezká nálada. A to byla zábavná situace. Byla jsem na poště a tam byla kotička, která spala v skříně.
A v létě byli jsme s kamarádkou v galerii. Ukážu vám pár fotek z toho místa. To jsou hezké obrazy, ruské obrazy, ruské společnosti, jak vypadala v ten moment ruská společnost. To je názor toho malíře, který dělal tu práci. To jsou hezké obrazy, obyčejný starý ruský dům, který má svou atmosféru, a když koukáš na ten obraz, máš opět tu atmosféru v sobě, nejenom na obrazovce. Opět, to je ruská zima, tak vypadala ruská zima dříve, a občas můžeme vidět na vesnici opět takovou situaci, nějaká babička, zahrada a tak dále. A moře, nevím. Mám dobrý pocit z toho, když koukám na moře. A tak vypadala síň, kde taky je hezký obraz. To je fotička z Moskvy v ten den. A to je já v dětství. Koukejte, taková zabavná holka. A taky byli jsme s mým přítelem v Soči. A to je takové hezké město, kde se nachází hory. Koukejte. Opět tam byla neuvěřitelná atmosféra, kterou musí procítit každý člověk. Doufám, že to bylo zajímavé prostě kouknout na můj život uvnitř, koukat na to, jak koukám na to já. No, přeju vám hezký den a ahoj.